Si koukl a pak se upijeme. Já bych si za první upil. Hej, z první uprdnul, pak bych si se upil a... A to možná znát. V Straňánském hajku, na samém krajku, 3 lípky. Straňanští chlapci, ty jsou šikovní dobytci. Oni zabili v sobotu večer do rána. Pri každém stála jeho frajarka plakala. Nebí sa, Janko, moje srdenko, nebí sa. Tu máš vínečko, tu zas pivečko, napij sa. Nechcem ja vínko, ani pivečko hořké je. Pre tebia, milá, srdenko moje bytka je. A keď by sa bili, nech by sa bili rukava, ale sa bili srdenko moje nožama. Já jsem už doma, já už tu